Čau lidi, vítejte z dalšího partu náš Let's Play z Max Payne na dvojky. Dneska tady máme kapitoly, teďka už nevím kapitolu, teďka nevím koliká to, ale název je, myslím, jo, otázka za milion dolarů. My jsme teda minulou skončili u scénky, ale mi se to safelo někde dál, teda safelo, no, mi se to safelo tam, ale nejhorší, co se mi stalo, musel jsem to celý projet od začátku. Musel jsem to celý projet, protože se mě vymazal Max Payne, dvojka, a musel jsem to zase nainstalovat z CDčka, zase češtinu, všechno, a musel jsem začít úplně od znova, takže to mě docela naštvalo. Ale jakože tvrdíak a tak, to mě tam všechno nechalo, ale akorát tady toto mě, ten příběh mě to vymazalo. No, část, takže. Část druhá, buď anebo prolog. A máme, a jo, tu by na té policijní stanici. A já vlastně tam ještě nemusím. Teď musím jít sem. Dělej. No dobrý. Tak to jo, tady je dobrý, že jim to takhle můžete tady mít bordel. Čekaj, jo. A potom je dobrý tohle. Nebyle. A potom je nejlepší tohle. Budu se modlit, chlapi, budu se modlit. To něco zajímavého není? Má knížky. Tak. Já tam chci jít. Já chci zbraně nějaký, já nechci být bez zbraně. Premium číslo. To by měla já číst, jo. Číslo 3. Já tady furt dělám saltíčka, nebo co to dělá. No, ale dělejte, já už chci pokračovat. Konečně, sorry. No, tak táhni. Táhni, vol. Já si sednu. Fuck. Fuck, něco. No, já jenom v tom oba. Já jsem si zase nevzal stopky. Já jsem blbec. No co, no už je to jedno, až asi už nebudu nosit stopky. A chtěl bych docela vědět, kolik jako teď natáčím, ale to je jedno. Teďka musíme jít dolů. Úplně. Docel musíme jít, to je namoklý, jo, co tady, klobouk, no tak to necháme, díky. Díky, Mona sex, oh, nechtěl bych, nebudu klízet. Zemřu.
Zemřeš až na konci. A ježi, já jsem vám to jenka řekl. Bomba, no. Tady byl uklízeč a my musíme sejmout pistolku, takže zase začínáme znova úplně. Policajtovi dali pryč zbraně a kvůli tomu se nemůžeme bránit. Tak a super, máme dvě pistolky. Officer down. Já se to tady sejmu teďka. Oh my god! Shit! On má dezertera, jeden z nich, bez tak. Jo, ten má dezertera! To jsem nepostřeh, teda. Jeho, dezerter. Oh my god! Co tady? Petersburg? Dobrá. Hop. To přeskočíme. A my nemáme leky. Blbej kašel. A jsme vzali nějaký granady. Granátky jsme vzali nějaký, tak asi to tady sejfnu. Protože tady jich bude over 1000. Počkej. Staň. Dej zpomalený. Do prvních cípnem. Oh my god, my chcípli. Málem chcípli. A druhý tyka. Sakra. Dobre. Věci, které chci. Kapitola 1. Tak. Jo, tady teďko bude přestřelka. No tady se s váma rozloučím, takže zatím čau.